Dneska jsme se vypravili ke Královskému hradu Kašperku. Ten byl založen Karlem IV. Na 886 metrů nad mořem vysokém kopci v roce 1356. Dostavěn byl o 5 let později a byl nadán hrdelním právem pro Práchyňský kraj. Měl zabezpečit ochranu zejména pro hornická díla proti bavorským vpádům, neboť v okolí se těžily drahé kovy. Od první brány se vydáme cestou podél hradby k vlastnímu hradu, který roku 1379 král Václav IV. Postoupil landkraběti Janu z Leuchtenberka. Dále přes Habarta z Hertenberka se dostaneme k Petrovi Zmrzdíkovi ze Svojšína, který hrad roku 1411 zakoupil a následně opravil. V roce 1454 byl hrad postoupen Zdeňkovi ze Šternberka a roku 1487 získal hrad Bohuslav ze Švamberka. Švamberkové následně získali státní dotaci na opravu hradu od krále Vladislava II. Roku 1531 získal hrad do zástavy Václav Vilhard z Velhartic. O pouhé 2 roky později, v roce 1533, získal hrad do držení Jiří z Lokšan. Zde si nad bránou povšimněme dlouhých otvorů pro trámy, které byly určeny ke zdvižení padacího mostu, a dodejme, že Lokšanský významně pomohl Ferdinandu I. Habsburskému při povstání proti němu v roce 1547, kdy zabránil královským městům v okolí, aby se přidala k povstání. V roce 1552 zakoupil hrad Ludvík Tovar z Enzenfeldu a po jeho skonu se hrad dostal jako odúmrť královské komoře. Od roku 1584 císař Rudolf II. Rozprodává kašperské panství. Roku 1616 zbytek panství a hrad zakoupilo město Reichensteinské hory, od té doby však přejmenované na Hory Kašperské. Od té doby hrad až do poloviny 19. století chátral. Teď jsme se posunuli necelých 400 metrů východně od hradu. Zde se nachází zbytek předsunutého opevnění hradu zvané Pustý hrádek. Pustý hrádek byl vybudován za Zdeňka ze Šternberka, který byl významným členem zelenohorské jednoty, vystupující proti králi Jiřímu z Poděbrad, a obával se obležení královským bojištěm. Chtěl tak zabránit případnému ostřelování hradu z vyšší pozice. Z hrádku však zbylo jen malé torzo, vhodné tak k výhledu na hrad. Cesta k hrádku je poněkud obtížnější, ale přístup na zbytek stavby je zajištěn dřevěným schodištěm. V době mé návštěvy byl na hradě akorát déledobější výpadek proudu, a tak podrobnější prohlídku nechám případně na vás. Následně se tedy vydáme do města a s hradem se pro dnešek rozloučíme. Od hradu vede do města několik cest. Na náměstí v Kašperských horách si nejprve řekněme, že k prvotnímu osídlení katastru došlo na konci 13. století, kdy zde vznikla malá hornická osada, která se časem rozrůstala. Nutno však dodat, že první zlato v okolí těžili již patrně Keltové. K velkému rozvoji osídlení došlo v první polovině 14. století za vlády Jana Lucemburského.
Bergreichenstein se rozrůstal a byl zde založen i kostel svatého Linharta. Později bylo zasvěcení změněno a nově byl patrocinován svaté Markétě. Do tohoto kostela byl ze Švamberku přenesen i hradní oltář z hradu Kašperku. Město ležící na tzv. Vintířově stezce z Pasova do Sušice zvolna bohatlo. A počátkem 17. století došlo k přejmenování města. Což jsem zmínil při návštěvě hradu. Pak ale přichází 30letá válka, která přináší jen ztráty. Teď se ale vraťme zpět ke kostelu, do kterého jsme zatím vstoupili, a podívejme se na některé jeho zajímavosti. Výmalba a ani vybavení nejsou většinou původní, a to zejména díky tomu, že kostel roku 1773 vyhořel. Následně byl opraven a užíván až do roku 1883, kdy jej, stejně jako i město, postihl další požár. Následky požáru byly nahrazeny až opravou, kdy byl i celkově přestavěn, regotizován a byla dostavěna i nová věž. Z této doby také pochází většina vnitřního vybavení. Z původních částí se zachovaly zejména náhrobníky z období mezi 16. a 18. stoletím. Také je zachována gotická křtitelnice. Dovezen sem byl oltář, který byl vyroben v roce 1720, ale v době mé návštěvy byl skryt za lešením. Oltář z Kašperku, který jsem prve zmínil a který je nazývaný Kašperská archa, putuje po výstavách a taky ji zde neuvidíte. Můžete zde však najít unikátní skříňový betlém. Nahlédněme ještě do presbytéria této kašperské trojlodní baziliky. A než opustíme tento kostel, dovolím si vás jen letmo upozornit na kostel svatého Mikuláše, který stojí na hřbitůvku západně od města, kde nalezneme mimo jiné i zajímavé fresky a malovaný strop. Z dalších památek uvedu již jen kostel Panny Marie Sněžné, radnici s podzemím, středověkou úpravnu rud, historické domy a mnoho jiného. Na náměstí stával i pranýř, který je dnes u šibeničního vrchu. A pohledem na tsunami v Kašně se rozloučíme s Kašperskými horami. A teď vzhůru nad Sušici. Vyšplhali jsme asi 2 kilometry západně od Sušice pod rozhlednu Svatobor. Pod ní se nachází retranslační věž založená roku 1968. Dokončena byla o 2 roky později a má výšku 68,5 metrů. Zpět však k rozhledně na kopci Svatobor, který má výšku 845 metrů nad mořem. Ta dnešní rozhledna byla vystavěna v roce 1934 na místě původní vyhlídkové věže z roku 1894. Stará rozhledna z konce 19. století nebyla kvalitní, vyžadovala úpravy a dokonce se naklonila o celých 1,78 metrů. Pohledem na Kašperk ze současné rozhledny tedy můžeme začít 360-stupňový výhled do okolí. Vidíme mimo jiné Ždánov, Churáňov, Hučskou horu, Křemelnou, Volšovskou stráž i Vysoký hřbet. Kdyby nebyli za kopcem, viděli bychom i ves Prášily. Také je vidět za kopcem částečně skrytou zříceninu hradu Rabí.
přes vysílač pak část Sušice. Zde se zmíním o významu názvu celého kopce. Proč tedy Svatobor? Význam je skrytý v dávných pohanských dobách, kdy i zde sídlící Slované měli své kněží a uctívali pohanské bůžky. K tomu sloužily také posvátné háje, a tedy svatobory. Pod kopcem se nachází vesnička Odolenov a blíž k rozhledně se nacházely i lázně Odolenka, nazvané po údajné pohanské bohyni Vodolence, která sídlila a zemřela v hoře nedaleko stejnojmenné studánky. Uvnitř rozhledny se nacházejí informační panely, které slouží k bližšímu rozpoznání některých vrcholů odtud viditelných. Někdy prý bývá vidět i Alpy. Dřevěné točité schodiště se skládá ze 182 jednotlivých stupňů a víc vám k této rozhledně neřeknu. A šup kousíček na západ. Asi 14 km západně od Svatoboru a stejně tak jižně od Klatov se nachází ves Čachrov, kde se krátce zastavím u tvrze, kterou kolem roku 1385 nechal vystavět Vilém Kanický z Čachrova. Z jeho dědiců je pak v roce 1419 na Čachrově uváděn až jeho vnuk Vilém. Jeho synové sídlili jinde. Kaničtí z Čachrova drželi tvrz se vsí až do roku 1446. Pak zboží zakoupil Děpold z Riesenberka a připojil je k Velharticím. Tvrz následně chátrala. Když došlo k rozdělení velhartického panství, získal Čachrov Jan Rendl z Úšavy a po jeho skonu byla tvrz prodána dědičkami roku 1566 Janu Bohuchvalovi z Hrádku, který pustou tvrz opravil. Později Čachrov zdědil jeho syn Viktorin. Po Viktorinově vdově Kateřině ze Šlovic získali zdejší panství Šofmanové z Hemrlesu, následování Morcíny, Koci z Dobrše, Kueny z Belasy a Freuejny z Podolí, kteří nechali vedle vystavět barokní zámek a ten drželi do roku 1739. Následovali Horové z Ocelovic a pak se již dostaneme k Václavu Kordíkovi, který zámek přestavěl. Následovali manželé Brabcovi a konečně roku 1926 František Faltis, kterému byl majetek zabaven a později jej získali zpět až dědicové v roce 1992. Zámek byl mezitím zničen a do dnešní doby zůstaly jen tyto pozůstatky tvrze. Dodejme, že věž byla původně pětipodlažní palác. I když název tomu nenasvědčuje, zůstáváme v Čechách. Teď navštívíme romantickou zříceninu. Dostali jsme se do blízkosti Nalžovských hor, ležících asi 11 km západně od Horažďovic. Zámek Nalžovy byl v době mé návštěvy zalígrován, ale má velmi blízkou návaznost na vznik stavby v nedalekém lese Prašivice, nacházejícím se jen pár set metrů severovýchodně od zámku. Zámek, vystavěný kolem roku 1619 Bedřichem Švihovským z Riesenberka, získal roku 1769 hrabě Táfé. A tento původně irský hraběcí rod nás právě zajímá. Hrabě Ludvík Táfé nechal upravit blízký lesík k procházkám a tak zde vznikla nejen kamenná želva a drak, ale především tato romantická zřícenina, která Ludvíkovi připomínala jeho původní rodové sídlo v Irsku, Ballymote, a proto nechal stavbu stejně pojmenovat. Původní hrad
byste mohli najít u irské vsi Carlingford. Celý objekt současného Ballymote byl vystavěn v roce 1840. Pojďme si tedy stavbu zevrubně prohlédnout. Uvnitř jedné z kruhových věží si můžeme povšimnout zbytků točitého schodiště. Je však na rozváženou, jestli zde toto schodiště opravdu bylo, nebo se jedná jen o jakýsi stavební záměr. Pokud ano, tak někam logicky muselo vést. Pokud vedlo nahoru, tak ve věžích byly umístěny jakési rozhledny, umožňující výhledy do okolí a možná nejenom to. Hrabě se určitě po lese nepotloukal jen tak sám a je možné, že zde bylo připraveno sloužícími jakési občerstvení. Potažmo zde mohly být malé místnosti pro případ nevlídného počasí. Vždyť vzhledem k funkcím, která hrabata Táfe zastávala na CK dvoře, by to nebylo ani tak moc k podivu. Vždyť valná většina vyšší šlechty si vyloženě libovala ve výstavbě romantických staveb na svém panství. Jen vzpomeňte, co takových staveb je v lichtenštejnském letnicko-baltickém areálu. Ovšem prosím, aby můj názor nebyl brán za směrodatný. Jedná se o pouhý hypotetický závěr. Co je však pravdivé, takže inspirace irskou stavbou je vidět i na některých rámech oken, které jsou převážně trojúhelníkového tvaru a zcela se tak odlišují od gotických a románských motivů, jinak u nás na podobných stavbách běžných. Během toho, co si budete prohlížet zbytek stavby, vám zkusím přiblížit více známé osobnosti z hraběcího rodu Táfů. I když zní toto jméno pro nás málo známé, tak se traduje, že Mikuláš Táfe v polovině 18. století dovezl do Rakouska brambory, které později v Rakousku-Uhersku zlidověly. Roku 1757 údajně na císařské straně vedl dragounský oddíl v bitvě u Kolína. Ludvíkem Táfem, který byl prezidentem nejvyššího soudu v Rakousku-Uhersku, se rozloučíme s českým Ballymote. Po silnici poskočíme o kousek dál. Z Nalžovských hor se vydáme ještě o 5 kilometrů západněji, do Výsky za Vlekov, kde nemůžeme přehlédnout zříceninu tvrze, která byla založena Dluhomilem z Velhartic. Datum založení však neznáme, neboť první písemná zmínka o tvrzi pochází až z roku 1404. Tehdy Eliška, vdova po Buškovi, Dluhomilově synovi, prodává svou část tvrze Janu z Hernštejna a Velhartic, který již polovinu tvrze držel jako přímé dědictví po Buškovi. Janovi dědicové se o tvrz později rozhádali, až král Jiří z Poděbrad kázal nahlédnout do zemských desek. Následně bylo dědictví spravedlivě rozděleno v roce 1465. Roku 1480 získal za Vlekov Půta Švihovský z Riesenberka. Jeho syn Břetislav zastavil toto zboží Přibíkovi z Chlumu roku 1504. A tak přes Přibíka jeho matku Kateřinu z Michnic na Nalžovech a zpět přes Přibíka se za Vlekov vrátil do majetku Břetislavových, který ji však roku 1544 prodal Janovi Dlouhoveskému z Dlouhé Vsi. Tehdy však již údajně spustnoucí tvrzí a v době, kdy patrně v obci vzniká druhá tvrz.
Ta se však nedochovala a její zbytky se nacházejí v místním hospodářském dvoře. Nahlédněme přes vrátka dovnitř a dodejme, že tato tvrz byla roku 1856 romanticky upravená. Že nevíte kým. Jistě, zase v tom má prsty hrabě Táfe z nedalekých Nalžov.